Já vás zdravím, dámy a pánové, u dalšího kurzu. A tento kurz se bude opět věnovat Pythonu, ale už se podíváme na trošku pokročilejší věci. To znamená, ukážeme si práci se soubory a takzvaný web scraping. Otázkou možná je, co to vlastně znamená. No tak, když se to bude skládat z těch dvou částí, tak asi práce se soubory, to by nám asi mohlo napovědět, že to bude mít nějaké soubory, naučíme se je otvírat, naučíme se do nich taky něco ukládat, budeme využívat to, co jsme se naučili v základech, proměnné, cykly, podmínky a všechny tyhle ty věci. A postupně se vlastně naučíme, jak s těmi soubory pracovat. My budeme tedy pracovat hlavně s textovými soubory, aby jsme se to pořádně naučili. Takže práce se soubory, po tím si jasně něco dokážete představit. Otázka ale je, co to je ten web scraping. Web scraping je vlastně něco, co dělají klasické vyhledávače. Když se máte třeba Seznam nebo Google, tak oni vlastně přijdou na vaši stránku, projedou váš kód a vytáhnou si z toho nějaké informace. A to je vlastně web scraping. To znamená, když si tady vezmete jednu z mých stránek, kterou už strašně dlouho provozuju, tak právě tady, kdybyste si vlastně tu stránku otevřeli, v prohlížeči nomad dali zobrazit zdrojový kód, přespravit tlačítko, tak vlastně dostanete tenhle ten kód. No a teď jde vlastně o to, že vy ten kód můžete pomocí web scrapingu nebo takzvaného seškrabávání kódu, tak ho můžete procházet a můžete si z něj vytahovat cokoliv, co chcete. To znamená, když se jenom na chvíli vrátím zpátky, tak tady jde vlastně o to, že si představte, že tadyhle pod těmi dvěma nápisy učebnice mikroekonomie zdarma, učebnice makroekonomie zdarma je k dispozici PDF. A vedete si, že vy byste třeba chtěli to PDF stáhnout pomocí kódu, tak aby se to PDF stáhlo k vám do počítače. Možná si říkáte, proč bych něco takového dělal, nebo proč bych něco takového dělala, když můžu jít na tu stránku a normálně se tam stáhnout. Ano, to je pravda, to můžete. Ale jde o to, že si potom představte, že máte třeba na nějaké stránce 30 MP3, no a potřebujete je stáhnout. No tak ten princip bude úplně stejný, my si to jenom ukážeme na PDFku. No a potom, když projdeme tady přes to je tu první takovou challenge, takový prosvičování, tak můžeme například zavítat na jakékoliv stránky a třeba si podíváme na Seznam, no a řekneme kódu, hele, stáhně mi všechny články, respektive jejich názvy a taky odkazy na ně, pokud mají v sobě nějaký název. Třeba si můžete takhle stáhnout všechny články o covidu, nebo já nevím, o energiích, nebo prostě o čemkoliv chcete. Jo, ale musíte vlastně poslat kód tady na ty stránky, on je projde, no a podle třeba různých klas, IDček a tak dále, tak on najde to, co vlastně vy mu nedefinujete a stáhne vám to k vám do počítače. No a když umíte pracovat se soubory, tak si to můžete už i kamkoliv nechat zapsat, to znamená uložit třeba do nějakého textového souboru. No a kdybychom to potom chtěli v budoucnu dotáhnout jako ještě dál, tak byste si to mohli třeba nechat pravidelně posílat třeba na e-mail. Takže tohleto je web scraping. Zadáte stránku, kód tam naběhne, projde HTML kód, vezme to, co jste mu vlastně nadefinovali a vyplivne vám výsledky. Takže myslím si, že už to bude opravdu hodně, hodně zajímavý a já se budu těšit, až se do toho společně pustíme. Takže jdeme na to.